Dobrý den, já jsem Saša Bajnarová z Dčka a chtěla bych se vás zeptat na pár otázek. A hned ta první bude, jak se těšíte na Vánoce? Dobrý den, Sašo. Na Vánoce se těším určitě velice, ale určitě z jiného důvodu než vy, protože já teda se těším na ty chvíle klidu s rodinou a na odpočinek. A nemyslíte si, že před těma chvílema klidu je hodně stresu, takže ty chvíle klidu si předtím těch pár týdnů vynahradíte takovým pobíháním? Jestli myslíš ten stres v práci, tak to určitě, protože vždycky, když se blíží konec roku, tak se zmatkuje a všechno se dohání, že jo? Abychom do nového roku vstoupili s čistým stolem. A pokud myslíš takový ten stres doma předvánoční, uklízení, pečení, tak to já nemám. Já mám rodinu, která chápe, že mám hodně práce v práci a doma už to po mně nevyžadují. A co třeba čekáte pod stromeček? A pod stromeček mám slíbené modré z nebe. A máte nějak, jak by to modré z nebe specificky mělo vypadat, jestli je to nějaká radost? U nás je to tradice, moje děti mi modré z nebe dávají už hodně dlouho. Někdy je to obrázek, někdy je to bonboniéra. A co třeba Nový rok, na ten se těšíte? Na Nový rok se určitě těším, protože vždycky může přinést něco zajímavého, že jo, každý rok nám může přinést něco nového a určitě se těším. A slavíte Nový rok, že třeba pouštíte petardy, oslavujete půlnoc? Myslíš Nový rok jako s velkým N? Tak určitě Silvestra se chystám oslavit v kruhu svých nejbližších přátel nebo známých. Letos teda jedeme na hory, takže si to spojíme s lyžováním a s takovým tím procházením se v přírodě. Střílení petard pro mě určitě není nějak důležité jako ten přípitek s přáteli. Tak já vám děkuji a brzy zase nashledanou. Já taky děkuji a přeji krásné Vánoce.